Krásné, hezké odpoledne všem vám, co jste přišli na dnešní mírové shromáždění za vystoupení České republiky z NATO. Ahoj! Hezké odpoledne také všem hostům, které přijali pozvání. Poděkování patří všem zástupcům alternativních médií, jmenovitě Petru Burešovi, Raptor TV a i zástupci parlamentních listů, kteří naše poselství budou šířit dále i v mediálním prostoru. Samozřejmě poděkování patří i všem, kteří technicky zabezpečili naši akci. Hezké odpoledne vám všem, kteří jsou účastí. Jste přišli dát najevo, že vám není lhostejné, kam tato vláda vede naši zemi a naše občany. Že si stále zřetelněji uvědomujete možnost přenesení více než 2 let trvajícího válečného konfliktu na Ukrajině do rozměru nejen evropského, ale i světového, včetně nejčernějšího scénáře jaderné války a vyhlazení lidstva. 4.4.2024 není datum náhodný. Datum dnešního setkání bylo vybráno symbolicky. Stejně tak, jako symbolický den vybrala vláda, ale i náš současný prezident, který dnes, kdy si připomínáme 85 let od vyhlášení protektorátu Čechy a Morava, období tvořící jednu z nejtemnějších kapitol české historie, nestoudným činem v podobě odvezení na něm korunovačního kříže do německých Drážďan a tak vyvolal oprávněnou vlnu pobouření našich občanů. Scházíme se v den, kdy přesně před 75 roky byla založena vojenská organizace Severoatlantický pakt NATO, který ačkoliv se o sobě prohlašuje, že je obranným paktem, nikdy nebyl a opak je pravdou. Byl to právě vojenský pakt NATO, který po pádu železné opony v Evropě ukázal své imperialistické choutky a 24. března 1999 bylo zahájeno bombardování Jugoslávie, kdy NATO poprvé ve své historii zaútočilo na suverénní stát bez souhlasu Rady bezpečnosti OSN. Podle údajů NATO zde bylo svrženo 28 000 bomb, včetně kazetových bomb, a bylo také použito značného množství munice obsahující ochuzený uran. Scházíme se v době, kdy jsme si nedávno, 12. března, připomněli 25 let od vstupu České republiky do NATO, a jak jinak, než bez referenda a bez jakéhokoliv otázání na veřejné mínění těch lidí, kteří v naší zemi žijí. Věřím, že dnešní setkání, jehož součástí bude také přijetí výzvy účastníků 4.4.2024 v Klatovech za vystoupení České republiky z NATO a její zaslání premiérovi a vládě České republiky přispěje k další aktivizaci mírového hnutí jak u nás, tak i ve světě. Předpokladem pro mírový svět je rozpuštění vojenské aliance NATO a napodobit tak krok států tehdejší Varšavské smlouvy, jež byla rozpuštěna v roce 1991.
Vážení přátelé, dovolte, abych uvedl našeho prvního hosta. Tím je europoslanec, generál armády České republiky v záloze a bývalý velitel klatovské posádky, pan Hynek Blaško. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám popřál krásný, byť trochu deštivý den. A rád bych vás pozdravil jménem Aliance za nezávislost České republiky a ne EURu, jejichž kandidátky jsem lídrem. A dovolte mi tedy pár slov, co tady můj předřečník říkal. Já v současné době se nemůžu smířit s tím, aby někdo vyvolával válečnou hysterii, která by měla vyústit v to, že vlastně, když se tady člověk rozhlédne, je tady kus historie a ve své podstatě toto všechno zanikne. Nebudeme mít ani následovníků, ani nikoho dalšího. Protože jakmile dojde k tomu, že se použijí zbraně hromadného ničení, znamená to konec světa. Přeživší budou závidět těm, kteří odešli. Co se týče našeho členství v NATO, bylo několik událostí, kterých se naše armáda zúčastnila. První byla ve své podstatě válka v Iráku, kde jsme posílali kontingent chemiků, kteří měli potvrdit nebo vyvrátit svým způsobem, že jsou tam chemické zbraně. Nic takového se nepotvrdilo. Druhá věc, Afghánistán. Naprosto ostudná záležitost, kdy během 2 dnů v podstatě NATO vyklidilo pozice. Nechalo tam všechno, co tam mělo a byli rádi, že odsaď odešli. Já bych jenom chtěl slyšet ty maminky těch kluků, kteří tam padli. Proč? Jako kdo nepřišel o svého syna, ten nikdy nepochopí, jaká je to strašlivá tragédie a člověk si to nese celý život sebou. A myslím si, že a je hezké, že se bude posílat vládě petice, ale jak jste mohli pochopit všichni, oni si z toho nic nedělají. Byly obrovské demonstrace v Praze, některých jsem se zúčastnil. Nic, naprostá nula. Občan pro ně není nikdo. My je prostě nezajímáme. Zajímáme je jenom potud, pokud z nás mají ždímat daně. Poplatky za všechno to, co činíme, jo, a tak dále. Takže obávám se, že samozřejmě to bude bez reakce. Ono totiž je velmi složité z těch dvou organizací, jak z NATO, tak z Evropské unie odejít. Ale kdo nic nedělá, nic neskazí. Je potřeba samozřejmě ukázat, že my s některými věcmi nesouhlasíme. Jediná dobrá věc je, že v tom NATO je právo veta. Když jeden stát řekne, že ne, tak ty ostatní to musí respektovat a k tomu aktu nedojde. Což samozřejmě v Evropské unii není možné, protože jak náš milovaný pan prezident pléduje za to, aby právo veta bylo zrušeno, aby se věci řešily kvalifikovanou většinou, je to konec naší státnosti.
konec naší státnosti i přijetí eura. To je prostě něco, nevím, já osobně prostě jsem proti tomu. A ta aliance, která chce do těch parlamentních voleb teďka, chceme připravit prostě podmínky pro to, aby Česká republika byla tou Českou republikou, kterou chceme, aby byla. A doufám, že se nám to podaří. Chtěl bych vám poděkovat, že jste se tady sešli, že máte o takovéto věci zájem, ale bohužel je nás strašně málo. Strašně málo. My bychom potřebovali, aby nás bylo tisíckrát víc. Aby jsme ukázali, že skutečně jak to myslíme. Takže tím bych chtěl skončit a chtěl bych vám popřát, abyste se nenechali zvyklat, abyste i v tom nebetyčném čurbesu, který tady v té republice vládne, abyste si zachovali zdravý rozum. Děkuji. Pan europoslanec Jinek Blaško, díky. Nyní mi dovolte přivítat mluvčí občanské iniciativy Nezákladnám, paní Evu Novotnou. Paní Novotná je také členkou mnoha mírových petic, jako je tomu v případě i zatím poslední petice, a sice petice proti výstavbě logistického centra armády České republiky pro potřeby armád členských států NATO v Líních u Plzně, kterou máte možnost zde podepsat. Chci ještě vyzvat, je tam mnoho dalších petic od různých jiných subjektů a potom ještě tam jsou placky a další věci, které si můžete za nějaký malý příspěvek koupit a výtěžek půjde na útulek. Nyní vystoupí Eva Novotná a po vystoupení Evy Novotné si vyslechneme zdravici profesora Petra Staňka, určenou účastníkům dnešního shromáždění. Dne 12.3. Den 12.3. pardon, by měl být zapsán v kalendáři černým písmem. Občané by měli chodit ve smutku a na budovách by měly viset černé prapory. To byl den, kterým nás vstoupili do NATO. Někteří ten den oslavují, jako ti na Pražském hradě, a rozdávají nejvyšší státní vyznamenání. Za co? Za co, se ptám? Nejspíš to bude ten dvojí válečný metr. Prezident Putin je považován za válečného zločince, ale americký prezident George Bush ani další z řady prezidentů té země, například Bill Clinton, nikoliv. O rozšiřování NATO směrem na východ bylo napsáno i řečeno mnohé. Stačí si spočítat a pohledem do mapy zjistit, jaká je skutečnost. Kdože je tady tou válečnou hrozbou? Doporučuji si přečíst článek oblíbeného europoslance pana doktora Ivana Davida, z něhož si dovolím citovat. Tento vývoj a fakta, která si může každý snadno ověřit, ukazují, že vyprávění o nevyprovokovatelné ruské útočné válce je nestoudná válečná lež. Dokud se toho budou USA a jejich evropští spojenci držet, nebude mír, protože všechny tyto lži odporují spravedlivému zvážení ruských bezpečnostních zájmů. Pokud je historie americké války na Ukrajině proti Rusku příliš komplikovaná, měli byste si uvědomit prostý fakt. Na hranicích USA nejsou žádné ruské jednotky, ale na ruských hranicích americké jednotky jsou. Na otázku, kdo je agresor, by pak bylo mnohem snazší odpovědět. Potud citát pana europoslance. Bez vydatné pomoci médií nelze rozpoutat válečné konflikty, zabíjení ani vraždy.
Bez politiků nelze tyto zločiny a vraždy realizovat. Někteří to označují za udržení či přímo nastolení demokracie. Znevážit parlamentní systém, udělat z něho cár papíru, stejně jako udělat z ústavy České republiky kus přímo toaletního papíru, nemůže prodavač ani řidič autobusu, nebo kterýkoliv občan státu, který nesedí v lavici poslanecké sněmovny. 24.3.99, to je 12 dní od vstupu České republiky do NATO, nastalo s naším souhlasem bombardování Jugoslávie. Operace Spojenecká síla. OSN k tomu nevydala mandát, nesouhlasila s bombardováním. Jednání NATO bylo válečným zločinem. Půjčila jsem si čísla z článku Štěpána Kotrby. Materiální škody způsobené před čtvrt stoletím v Jugoslávii přesahly 100 miliard dolarů. Na Jugoslávii bylo vypáleno přes 3 000 řízených střel. Na území bylo svrženo 80 000 leteckých bomb. Celkem bylo na Jugoslávii schozeno přes 15 tun ochuzeného uranu a poté se země stala lídrem rakovinových onemocnění v Evropě. Při útocích a bombových útocích v Jugoslávii zemřelo až 4 000 lidí. Zraněno bylo 12 000. 2/3 všech obětí byly civilisté. Za prvních 10 let po operaci NATO zemřelo na území bývalé Jugoslávie na rakovinu 10 až 18 tisíc lidí. Konec citace. Je nespochybnitelné, že NATO spáchalo válečný zločin s naší účastí. Nebylo by konečně na čase vystoupit z té zločinecké organizace? Oběti v Jugoslávii jsou jen zlomkem dalších obětí spáchaných organizací, která není ani omylem mírová. Pro NATO je nejdůležitější výroba a obchod se zbraněmi a municí. A jaderné zbraně nejsou tou největší hrozbou. Připomínám biolaboratoře. Raději nedomýšlet možnosti. Zákaz biologických zbraní? Nenechte se vysmát. Viděli jste záběry ze španělského sálu u příležitosti oslav NATO 12.3.? Kdo svojí přítomností toleruje válečné zločiny spáchané tímto uskupením? Znáte otázky, které v sále ten den při oslavě NATO byly položeny? Zástupcům politických stran, jejich členové, občany České republiky zastupují, tedy měli by zastupovat v poslanecké sněmovně. Jak poslanci ANO, SPD, TOP 09, STAN, Pirátů, ODS a KDU-ČSL hlasovali, tak já vám to připomenu. Otázka číslo 1. Posílilo rozšíření NATO v 90. letech bezpečnost České republiky? Všichni hlasovali ano. Otázka číslo 2. Má Česká republika zůstat členem Aliance do budoucna? SPD se zdrželo, ostatní hlasovali ano. Otázka číslo 3. Jste proto, aby Česká republika stabilně vydávala 2% svého HDP na obranu? Já nevím, čemu říkají obrana. SPD se zdrželo, ostatní hlasovali ano. Otázka číslo 4. Jste pro pokračování vojenské pomoci Ukrajině Českou republikou? SPD proti, ostatní ano. A poslední otázka číslo 5. Jste stoupenci toho, aby se jedna dne Ukrajina stala členem NATO? ANO se zdrželo, SPD proti a pětikoalice hlasovala ano. Tak si to pamatujte do příštích voleb. Víte, jak si NATO připomene začátek druhé světové války 1.9. nebo akci Barbarossa 22.6.
a konec druhé světové války 8.9. na našem území? Tak pozor, bude to cvičení Immediate Response do 2100 příslušníků USA, 400 kusů pozemní techniky, 15 kusů letecké techniky, duben až červen. Cvičení Ghost Hunters, lovci duchů, do 80 příslušníků ozbrojených sil Slovenska, 10 kusů pozemní techniky, 25. května až 7. června. Cvičení Corona Mask, do 500 příslušníků ozbrojených sil NATO, 120 kusů pozemní techniky, červen. Cvičení Strike Ample, 1200 vojáků partnerských zemí, 100 kusů pozemní i letecké techniky, srpen a září. Tak my požádáme SPD a ANO, aby 40 poslanců vyvolalo mimořádnou schůzi s následujícím bodem programu. Na základě neplnění článku 1 Severoatlantické smlouvy a zločinů spáchaných touto organizací, kdy tato prokazatelně směřuje k vyvolání a vyprovokování světového konfliktu, od Severoatlantické smlouvy odstupujeme. Přijme naší výzvu SPD? Je třeba podpisu 40 poslanců, SPD jich má 20. Seženou u ANO ty zbývající podpisy. ANO má 71 poslanců, z toho 21 žen. Nevím, jestli všechny slyšeli tu píseň Své syny vám nedáme. 20 podpisů seženou, uvidíme. Podle paragrafu 51 zákona 90-95 jednacího řádu Poslanecké sněmovny o svolání schůzí sněmovny, bod 2. Schůzi sněmovny svolává její předseda, stanoví-li tak zákon nebo na základě usnesení sněmovny. Bod 4. Požádá-li o svolání schůze sněmovny aspoň 1/5 všech poslanců, svolá předseda schůzi nejpozději do 10 dnů od doručení žádosti. Žádost musí být podána písemně a musí obsahovat návrh pořadu jednání. Tak to jsme jim usnadnili. A skončím opět z článku Ivana Davida. Pokud budeme pokračovat v hledání pravdy, pokud budeme odhalovat lži a válečnou propagandu a zůstaneme pravdě věrni, budeme mít šanci nalézt mír. Pokud se lži stanou pravdou, nebude míru na světě. Děkuji vám. Máme 25. výročí NATO, vstupu do NATO. Je to takové zvláštní výročí právě proto, že když zacituji pana Boltona, bývalého poradce pro národní bezpečnost, nemyslete si, že NATO je pro řešení vaší demokracie nebo vaší bezpečnosti. NATO je proto, aby prosazovalo americké zájmy. Vidíme, že konec konců posledních 25 let skutečně NATO prosazuje americké zájmy se vší důsledností. Na druhé straně, nyní jsme svědky toho, jak se vyhrocuje situace v Evropě. Ale uvědomme si, že ta situace není produktem reálných, skutečných problémů, ale je gradací jisté, nazvíme to, válečnické retoriky, která se objevuje ve většině evropských posluhů, evropských elit. A v tomto ohledu máme tady pohled i pana Macrona, velice válečnický. Máme tady pohled kancléře Scholze, který je opatrný. Máme tady vyjádření pobaltských představitelů, který se přímo topí v rusofobii, ale v konečném důsledku všichni říkají jediné. Musíme zastavit Rusko. Z tohoto hlediska ovšem musíme říct otevřeně jednu věc. NATO jako takové slouží spíše k tomu, aby prosadilo americké zájmy, aby prodávalo americké zbraně, abyste vy i zvýšili své výdaje. A lidově řečeno, tak jak se teď diskutuje o navýšení výdavků z 2% na 3% nebo 4%, jako ve studené válce, konec konců jde o vaši bezpečnost, tak se na to složte.
tak jak se NATO má složit na podporu Ukrajiny, tak se má složit na podporu války proti Rusku. Ale konec konců jsou to vaše peníze, za které si vojensko-průmyslový komplex Spojených států koupí další bonusy. Ale když mluvíme o demokracii, svobodě a všem ostatním, tak se podívejte na ty války, které vedlo NATO v posledních letech. Všechny byly o demokracii, svobodě, prosperitě a štěstí? Nebo to spíše bylo o něčem jiném, jako prosazování zájmu jistých elit a podobně? A z tohoto hlediska, prosím vás, symbolický byl přelet 3 českých letadel a letadel NATO nad Prahou, když vezmete reminiscenci 85 let, kdy po Anschlussu Čech německé stíhačky Luftwaffe neletaly nad Prahou, protože bylo špatné počasí. Teď ovšem počasí bylo pěkné a stíhačky na to letaly. Je to symbolika? Je to náhoda? Nebo je to obraz příštího vývoje? A ať si o tom, co to je a co to symbolizuje, udělají závěry všichni, kteří shlédnou. Já doufám, že prohlédnou, nejenom shlédnou, a jestliže prohlédnou, pak asi náleznou odpověď, proč by měli platit 3, 4, 5% z HDP. A zaplatíte to prostě tím, že zrušíte nemocniční lůžka, omezíte počet učitelů, omezíte sociální dávky, snížíte důchody, ale prý budete mít mír, demokracii a jistotu. Jestli to bude ve skutečnosti, zkuste přemýšlet. Děkuji za pozornost. Aha. Díky nezákladnám, Evě Novotné a profesoru Staňkovi. Dalším hostem je pan Pavel Matějka, aktivista a především český učitel, kterého jsme měli možnost přivítat v Klatovech na jednom z mírových setkání v loňském roce. Poté si opět pustíme zvukový záznam, tentokrát z literární dílny Pro zajíčky, signatářky Charty 77 a novinářky Lenky Procházkové s názvem Evropa ztratila paměť. Pan Pavel Matějka. Lidi, je to hezký pohled na vás. Ale řekněte mi, kdo mě nezná, nebo koho já neznám. Proč tady nejsou lidi, kterým leží tato republika na srdci tak, jako mě, jako nám zde přítomným? Ta lhostejnost. Víte, když se ohlédnu zpátky, já jsem nedělal nikdy marné věci. Ale teď poslední dobou o sobě začínám pochybovat. Zdraví mě sice žáci, bývalí, každý si mě váží, zdraví mě občané, kteří mě znají, ale kde je ten zbytek? Ta lhostejnost národa mě ubíjí. Tady dnešní den je o NATO. Víte, já si myslím, že tady v tom, a řeknu to s plnou zodpovědností, protože jsem zvyklý nazývat věci správnými a pravými jmény. Tady ten nástup, plíživý nástup, a dneska už otevřený fašismu, se musí zastavit. Ale kdo to má zastavit, když ne národ? Zatím mám ještě dost sil, blíží se mi 70. Ale bojím se, že tady se spoléhá na to, že my, kteří máme to srovnání a pamatujeme si, že vychcípeme, co se z nás stalo, odpadkový koš Evropy, jíme druhořadé potraviny. Proč tady nechceme návrat k československým státním potravinářským normám před rokem 89? Podívejte se na školství.
tomhle už jsme tu Ameriku předhonili. Všichni se odhání, že mají high school, středoškolské vzdělání. Ale na jaké úrovni? Na úrovni vědomostí 8. až 9. tříd před rokem 89. Je to cílené a je to dehonestace, likvidace Čechů, Moravanů, Slezanů, slovanských národů jako takových. A my k tomu přihlížíme. Já ne, ale mrzí mě, že ostatní jako kdyby neměli ten put sebezáchovy, jako kdyby necítili to, co se tady děje. Od roku 2014 mám nafocený, jak se hajluje na Staroměstském náměstí, prochází se průvody bandery. Lidi, pokud se spoléháte, že soud, policie anebo vláda této, to není naše vláda. To je vláda těch zaprodanců Evropské unie, nového světového řádu. Občan České republiky, Moravan Slezan, je až na posledním místě. Na prvním místě, tak jako jsem říkal, na národní třídě panu Rakušanovi. Když v roce 2014-15 Doněcko, Luhansko, umírali tam děti, těhotné ženy, 16 tisíc mrtvých. Teď se z každého Ukrajince můžete posrat. Je mi líto každého zmařeného života. Ale nedělejte rozdíl mezi lidskýma životami. Je to jedna matka, jedno dítě a je mi jedno, z jakého státu je. Ale stali jsme se jenom loutkami tady toho fašistického režimu. Lidičky, já bych strašně rád věřil, ano, chci věřit, že ty vlastenci nebo ty guru sundají konečně ty drezy. Mluvím o tom 20 let. Poslechněte si má videa. Zahodějí ty svá ega, překročí je a všichni si obléknou tričko se lvem na prsou. Je mi jedno, že každý se ohání, že je vlastenec. Já chci vidět výsledky. Já nechci, aby se ten koláč, přišli mi během tohoto týdne dvě nabídky, pane Matějka, zakládáme nové sdružení, novou stranu. Já říkám, děláte si legraci. Ten koláč už je takhle malej. Ještě ho tříštíte. Nikdo nepochopil, že jedině v jednotě je síla. Každý chce být náčelník, ale nikdo nechce být indián. Nevím, jak už to mám říct. Jinak, podívejte se, plíživou salámovou metodou nás dostali tam, kam nás chtěli dostat. Zrušení základní vojenské služby. Podívejte se na dneska na mládež. Jaký má fyzický fond? Vědomosti, ale to jim nezazlívám. Neobvinuju mládež. Obvinuju média a kantory. Média, která už nejsou ani černobílá, jsou jenom černá. Vysílají, jsou to prostituti. Nevysílají pravdu. Vysílají jenom to, co mají zadány, aby vysílali. Nezlobte se na mě, mohl bych mluvit strašně dlouho. Kdo mě znáte, asi to dělám dobře. Jinak by mě asi Facebook teko neohodnotil na omezením účtu na 10 let. 3650 dní blokace pro pana Matějku. A já, to je pro mě to největší ocenění. Děkuju vám a mějte se hezky. Ale nebuďte jeden sám za sebe, všichni za jednoho. To je tragické, že necelých 80 let po skončení druhé světové války už Evropa ztratila paměť i pod sebezáchovy.
Ústy svých místodržících šturmuje do války proti někdejší vítězné mocnosti. Varovné hlasy realisticky myslících občanů jsou umlčovány, dehonestovány a dokonce kriminalizovány. Státnické rozhodnutí slovenského premiéra, že Slovensko do vyprovokovaného konfliktu na Ukrajině své vojáky nevyšle a zbraně nepošle, vnímá premiér Čer natolik podrážděně, že zrušil pravidelné porady české a slovenské vlády. Tento signál však nevyjadřuje jeho osobní postoj. On žádný nemá, jde o procedurální poklek vazala před vrchností, která mu zadává příkazy. Každý místodržící je totiž jen tlampačem těch, kteří mu funkci předjednali a vydržují si ho pro své záměry. Dočasně. Až plány na vojenskou porážku Ruska a jeho rozdrobení na vazalské státy ztroskotají, budou místodržící hozeni přes palubu. Média, která se vždy dokážou transformovat nejrychleji, pak budou vzrušeně vysílat reportáže o soudech proti nynějším podporovatelům války. Obžalovaní se možná budou hájit tím, že jednali na základě špatných informací. Ale to jim nebude uznáno, protože i soud OSN v Hágu nedávno potvrdil, že vraždění ruských civilistů na Donbase bylo aktem genocidy. Ani skutečnost, že mnozí z válečných štváčů jsou ženy, nebude u soudu brána jako polehčující okolnost. Podíl na přípravě útočné války, stejně jako zločiny proti míru, nelze vyvinit příslušností ke slabšímu pohlaví. I kdyby současná ministryně obrany usedla na lavici obžalovaných v kajícném tričku s Picassovou holubicí, nebude s ní jednáno laskavěji než se současným generálním prezidentem a dalšími vazaly, včetně současného předsedy české vlády. Bude to dostatečné poučení a varování. Nebo si pak po čase zase necháme přepsat historii a vyzmizíkovat paměť a ve volbách si, podle nápovědy, zvolíme nové místodržící vykonavatele cizích rozkazů. Na závěr chci vřele pogratulovat slovenskému národu k tomu, že si dokázal zvolit vládu, která hájí zájmy suverénní Slovenské republiky a stojí na straně míru. Je to i pro nás Čechy veliké povzbuzení a naděje. Paní Lenka Procházková. A dalším hostem je člověk nezlomného, řekněme skalopevného srdce, ředitel Institutu České levice, pravidelný účastník vysílání Petr Bureš TV se svým pořadem Skálová simultánka, historik pan Josef Skála. Ten uvede Ženy za mír a Věru Kaňákovou a následně přečte prohlášení a vystoupení z NATO a přidá pár slov. Josef Skála. Snad to nevezmete jako zbabělost, že jsem si vypůjčil deštník, abych tady vydržel pár minut. Já bych se nezlobil na ty, co tu nejsou. Někteří se bojí, mají různé jiné důvody. Já bych to otočil, přátelé. Doufal by si dnešní moc uspořádat referendum o tom, zda nás smí hnát do války? Jak by dopadlo takové referendum? Kdyby si to troufala udělat, už by to dávno udělala. Já si myslím, že poměr sil v této společnosti je úplně jiný, než to může vypadat podle účasti na tomto náměstí. Ale já začnu tématem, které tady Ríša, můj skvělý kamarád a stranický kolega, otevřel. Začíná se rodit pozoruhodná iniciativa. Ta nejpřirozenější ze všech možných. Iniciativa českých žen, které odmítají dát svoje děti, svoje muže, svoje bratry, svoje otce, chlapy prostě, na pospas do války. A já jsem rád, že tu bude předneseno několik minut vystoupení jedné ze aktivistek tohoto velice slibného seskupení. Prosím o slova Věry Kaňákové. Milé ženy,
kdo jsem a proč si vůbec dovoluji k vám promlouvat. Tak tedy jmenuji se Věra Kaňková a žiji v Moravských Budějovicích. Jsem žena, ale také máma a babička. Žiji ve velkých obavách o osud dětí, vnuků a všech nejbližších. Ale mám strach i o ostatní lidi a nejenom ty ve svém okolí. Mám strach o osud celého našeho národa. Proč mluvím o strachu? Což pak vy, ženy, neslyšíte to víření bubnu? Ten alarm, s jakým nás ženou do války? Z jakého důvodu mají naši chlapci a muži přijímat povolávací rozkazy? Někdo nás snad napadl? Víte, bude mi zakrátko 70 let. Už jsem leccos zažila. Někdy bylo líp, někdy zase hůř. Ale za největší bonus celého svého života považuji to, že jsem mohla žít v míru. Narodila jsem se krátce po válce. Tehdy ještě žilo hodně pamětníků i v naší rodině. A já jim naslouchala, co zažívali v koncentrácích, jak strašné to bylo na frontě, proč se přidali k partizánům. Četla jsem knihy s válečnou tématikou, sledovala filmy a plakala jsem, když jsem pochopila, čím si tenkrát ti lidé ve válečné vravě, jakými hrůzami vlastně prošli. Když došlo ke karibské krizi a schylovalo se k válce, bylo mi 8 a nemohla jsem spát. Ne, že bych tomu tehdy rozuměla, ale slyšela jsem rodiče a vnímala, s jakými obavami o té situaci mluvili. Vzpomínám na válku ve Vietnamu. I tehdy jsem ještě zdaleka nebyla dospělá a dodnes mám před sebou zprávu o strašlivém masakru ve vesnici Milaj. Až 500 vesnického civilního obyvatelstva, včetně žen a dětí, bylo zavražděno během jednoho dne neskutečně surovým způsobem. A mohla bych pokračovat na toto téma do nekonečna, protože války se někomu moc hodí. Divíte se mi tedy, že se bojím války? Ale nestačí se jenom bát. Je třeba začít nahlas křičet. Je třeba dát jasně najevo, my nechceme válku. My chceme mír. A že ten, kdo nás do války žene, je zločinec. Připraveni musíme být na všechno. Budou z nás dělat ruské kolaboranty. Chci míry. Bude nás určitě platit Kreml a možná nás nařknou z toho, že obhajujeme genocidu. To je takový oblíbený argument. Každá žena ví, kolik práce, kolik času stojí mámu výchova dítěte. Výchova syna,
který potom skončí jako potrava pro děla v cizí zemi a možná ani nebude mít svůj hrob. Když vidím snímky z války na Ukrajině a tam na válečném poli nebo v zákopech mrtvé a zmrzačené kluky, chce se mi řvát, ať už je to na kterékoliv straně konfliktu. My se prostě, milé ženy, nesmíme bát a musíme pro mír začít něco dělat. Přátelé, dá se to vyslovit lépe? Já bych to neuměl. Všechno je někdy poprvé a poprvé je i tato ženská iniciativa. Není tykadlem žádného politického subjektu. A my všichni se zasloužíme o to, aby tak nikdy nemohla ani opticky vypadat. Aby každá žena, které není jedno, jestli budeme hnáni do masakru, měla ničím neomezenou příležitost se připojit. Začínají se hromadit i známé tváře z křehkého pohlaví. Lenka Procházková je jednou z nich. Brzy se dozvíte další zajímavá jména. My chlapi tomu budeme pomáhat, nebudeme do toho strkat nos. A všechno někdy poprvé platí i v jiném smyslu. To je ta agrese před 25 lety proti bratrské slovanské Jugoslávii. Byla vůbec první válkou, které se naše země zúčastnila na straně agresora. To je hanba prostě neskutečná. A poprvé v našich dějinách se nás někdo pokouší nahnat do války s jadernou mocností. To tady ještě nikdy nebylo. A pokud někdo chce tvrdit opak, je sprostý lhář. Nikdy to nedokáže. Ani za válek nepoměrně větších, krvavějších, léta trvajících, nikdo z Prahy netvrdil, že chceme porazit jadernou velmoc a chceme s ní do války. To je absolutní hazardérství. A protože prší, já jsem vám toho chtěl říct víc, ale nesluší se, abych vás trápil déle. Já vám přečtu text výzvy, kterou možná odsouhlasíme společně. Není to moje osobní stanovisko, je to stanovisko kolektivní. NATO je tu rovných 75 let. Garantem míru nebylo už na startu. Vzešlo ze štábů studené války. Neštítili se žádných darebáctví. 70 jaderných hlavic mířilo jen na pražskou aglomeraci už na Prahu 50. let. To k nám se přes západní hranici pašoval teror. Vraždil i bezbranné civilisty. Na to se promenuje jako posel demokracie. Nám občanům však upřeli i právo hlasovat, zda opravdu stojíme o atlantický chomout. Hned na to nás nahnali mezi komplice náletu na Jugoslávii, první evropské války od roku 1945 a první agrese za české účasti. Z cizáckých masakrů, které následovaly, vraceli zinkové rakve i naše vojáky. Možná to zjednoduší. Která z těch invazí nestala na hanebné lži? Která z nich dosáhla spravedlivého míru? Která z napadených zemí je na tom lépe dnes? Zmařeny byly statisíce životů. Kaskády humanitárních pohrom plní celé regiony. Migrační vlny otřásají i bezpečnosti Evropy. Teror, s nímž NATO slíbilo skoncovat, zažívá hvězdnou hodinu. Často ho dirigují sami liberální svatoušci. U Kábulu se nebojovalo za Prahu. Jen samé ztráty nám vynesly všechny atlantické masakry. Pro velmoci, které jim velí, jsme dobitým územím i my sami. A právě to jistí mocensky NATO. Rekordně omezená suverenita lahodí jen dvěma novotvarům. Kazí světu Mukorit, co své zemi umí jen škodit, a privatizační galerce, které se nechce vracet na kradené.
Armádní šarže se netají, že ubrání leda okres či kraj a za měsíc už ani ten. Z civilní ochrany zbyly trosky. Většině z nás by neměla čím pomoci. Státní rezervy potravin nás neuživí ani dva dny. Cizí zbrojovky přikrmovaly i dřívější vlády. Ta dnešní kvůli nim okrádá na penzích generace, jimž vděčíme za většinu národního bohatství. Vláda tím zrychluje pád do dluhové oprátky. Cílem je zcizit nám i to málo, co republice ještě zbylo. Pomstou nám hrozila už účast v zámořských agresích. Dnešní vláda chce porazit jadernou velmoc. Vživý štít tím mění celou zemi. Tak šílená mánie nemá obdoby. Hlavně tu musíme zkrotit dřív, než dovrší dílo zkázy. Na to je zbraní velmocí zmítaných kolosální krizí. Desítky zemí, z nich se hojily dřív, na to už nepřistoupí. Žije v nich většina světové populace. Západ už trumfují i ekonomicky. Právě v nich leží i většina zdrojů a trhů. Bez nich nám bude už hůř a ještě hůř. Politika, která čte ze rtů Washingtonu, Bruselu a Berlína, nás oškube na kost a brzy změní i vkul v plotě. Na to nám bezpečí jen planě slibuje. Členství v něm je sílícím rizikem, zvlášť pro země, jako je ta naše, s nimiž se počítá jako s válčištěm, když to ti, kdo té špíně velí, číhají v zátiší na tučnou kořist. Na to tu není na věčné časy. Rozpad už s koncem ukrajinského konfliktu mu prorokují i střízlivější západní zdroje. V českém zájmu je odejít z NATO co nejdřív. Dovolí nám to mocnosti, jimž ten pakt říká pane? Mají snad pravdu varovné hlasy, že suverénní volbě hrozí krvavá reakce, lekce? Co to vypovídá o paktu, líčeném jako raj míru a demokracie? Tak daleko ještě nejsme. Tím rozhodněji třeba žádat po vládě i parlamentu už teď, že nepošlou do válek hrozících zkázou i nám už jediného vojáka ani zbraň. Umlčí všechny válečné bubny i tlampače, šovinistické vstekliny. Zbaví vztah okolnímu světu všeho, co odporuje chartě OSN. Zasadí se o záruky rovné bezpečnosti pro každou zemi bez výjimky. Zajistí spolehlivou obranu proti všemu, co naší zemi ohrožuje doopravdy. Přestanou utrácet za zbraně, které ke své obraně nepotřebujeme. Skoncují se vším, co by do války hnalo muže i ženy, když na ní nikdo nepřipravil. Obnoví civilní ochranu pro každou krizovou situaci. Zruší vše, co nás okrádá o skutečné zdroje a trhy svébytného rozvoje. To je dnes v zájmu drtivé většiny. Navzdory všemu, co nás jinak dělí. Děkuji vám. Josef Skála! Přátelé, posledním vystupujícím, který zakončí naše dnešní setkání, je podplukovník záloze, aktivista, bezpečnostní analytik, nám všem dobře známý, pan Ivan Kratochvíl. A připravil si pro nás i kulturní vložku. Krásné deštivé odpoledne vám přeju. Je perfektní, že jste tady vydrželi, přestože vám kape voda za krk. Ono to totiž něco znamená. Ty časy, které se blíží, hold budou asi takovéto. Nebude to svítící sluníčko, ale bude foukat vítr, poteče nám voda za krk, ale záleží jenom na nás, jestli tato zem nám stojí za to, aby nám chvíli teklo za krk. Já když jsem vstoupil do armády, tak armáda měla zhruba 200 000 lidí. Měla vlastní letectvo, měla vlastní pozemní vojska, měla vlastní raketové vojsko, vyráběli jsme většinu vojenské výzbroje, dokonce jsme i vynalézali nové druhy zbraní. Mluvím o Tamaře, která
udělala obrovskou díru do světa z hlediska válčení. A to bylo v dobách, o kterých se dneska nesmí mluvit. To jsem byl vojín, desátník, rotmistr, poručík, nadporučík, kapitán a major. Pak přišlo na to. Tři dny poté, nebo ne, to nebyly tři dny, bylo trošku víc, pár dní poté, co jsme vstoupili do NATO, tak bez souhlasu naší vlády tady létaly americké bombardéry a prováděly humanitární bombardování státu, který nám vždycky stál za zády a který to bral jako obrovskou zradu, že jsme se za něj nepostavili. A ze mě se stal podplukovník. A z 200 000 armády nás bylo 35 000. Z armády, která měla všechno, tak máme pár vojáků, kteří mohou běhat po cvičáku, ale nemáme protivzdušnou obranu, nemáme v podstatě svoje letectvo, protože to, co nám lítá z našich letišť, je půjčené. A když jsme si to měli koupit, tak jsme řekli, ne, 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 my to nechceme ani za nulu, my si radši koupíme něco, co už za pár let bude ve stavu, že už to bude k ničemu, ale my to s velkou slávou a za obrovské peníze koupíme. A bude nám to dodáno v letech, kdy podle vývoje v Evropě je otázka, jestli vůbec Česká republika bude existovat. Každý chlap v té době minulé měl samopal. Neměl ho u sebe, ale byly sklady, které byly narvané a každý věděl, kam má jít v případě, že je země ohrožena. Vy víte, kam máte jít dneska, kdyby země byla ohrožena? Ono je to jedno, že to nevíte, protože tam stejně nic nemáte. Nemáme ani chemické oděvy, ani masky. Ani pro ty vojáky, natož pro ženy a pro děti, které jsme měli a byly toho plné sklady. Takže nám nezbyde nic jiného, pokud chceme, aby tento národ žil ve své zemi, aby se mluvilo v Čechách česky, znova postavit českou armádu takovou, jaká má být. To znamená, aby každý chlap věděl, kde má samopal, uměl s tím zacházet, uměl fungovat v týmu a ženy si nemusely drbat hlavu, kde seberou chlapa. Protože z jinochů se chlapi stávali na vojně. Ta doba, kdy to budeme muset udělat, se blíží a blíží se mílovými kroky. A lidičky, je to na nás, na každém z nás, jestli za 10, za 20 let český národ bude bydlet v české kotlině, bude mluvit česky a bude mít českou armádu, anebo jestli ne. A já vám všem přeju, tak jak si to přeju i sám sobě, aby ta čeština tady zněla ještě za 100 let, i za 1000 let. Pane kolego, jdeme na to. On mi totiž slíbil, že
mi podmaluje hudebně básničku, ale to takhle bychom z té básničky fakt nic neměli. Takže necháme to bez muziky, necháme to tak. Abyste si něco zapamatovali, tak jsem za dlouhých zimních večerů napsal pár slov. A aby to bylo stylové, tak já si teď sundám tohle, abyste mě pořádně viděli. A jdeme na to. Každé ráno slunce vstává, nový den nám prohřeje. Nás čeká hrdinu sláva, pokud se zem zachvěje. Braňte hoši českou zemi, braňte si ji ze všech sil. Českou zemi, českým lidem, to je český borců cíl. Naše země stojí pevně v krásném srdci Evropy. Nedáme ji, to je zřejmé, ať to všichni pochopí. Braňte hoši českou zemi, braňte si ji ze všech sil. Českou zemi, českým lidem, to je český borců cíl. Čechů sláva světem letí, Čech se boje nebojí. Česká země po staletí, český národ napojí. Braňte hoši českou zemi, braňte si ji ze všech sil. Českou zemi českým lidem, dej to pryč, to je český borců cíl. Čechy Čechům, teď v Čechách musí znít. Čechy Čechům, zem nedáme si vzít. Opakujte to po mně. Čechy Čechům, teď v Čechách musí znít. Čechy Čechům, zem nedáme si vzít. Jasný? Ivanko, to chvíli. Vážené dámy, vážení pánové, soudružky, soudruži, bratři, sestry, vážení hosté, dovolte mi na závěr ještě jednou všem z vás poděkovat, že i přes nepřízeň počasí, přes nepřízeň politickou jste k nám zavítali a v místě jsme se tu sešli. A děkuji vám za vytvoření atmosféry, která nás všechny, co stojíme na straně míru, života a pokroku všeho lidství, spojuje. Za to, že jste neupřednostili své osobní zájmy a volný čas ve svůj osobní prospěch, ale naopak dali jste najevo, že osud naší země, který je neodmyslitelně spojen s bezpečností a zachováním míru, vám není lhostejný. Díky! Věřím, že tomu bude i tak nadále a znovu se potkáme. A na úplný závěr vás chci ještě pozvat na dnešní besedu, která se začne s našimi zde přítomnými hosty v 18 hodin v restauraci Pod Hůrkou v Klatovech, tedy zde, kterou mnozí místní znáte jako Na bydle. Ještě jednou velké srdečné poděkování vám. Míru zdar, války chtivým zmar!